Na statek nás pozvali na maškarní ples ve Služovicích. Naše sdružení maminek Služovice a Vrbka si pro děti připravilo tradiční maškarní ples, který už několik let stylizujeme na nějaké téma a letos jsme si vybrali téma na statku. Mohli jsme tam tak potkat celky, králičky, kravičky, ale i jiné maškary. Takže tady máme spoustu kraviček a zvířátek a kočiček, ale i princezničky a víly a tak podobně. Bylo vidět, že i maminky, i děti se na to vehementně připravili, ty masky, které jsou tady, tak bylo vidět, že byly dělány s láskou, že nebyly kupované a o to víc si toho vážíme, že opravdu ta příprava ze strany rodičů byla i ze strany dětí. Pro děti a rodiče bylo připraveno bohaté občerstvení a sál praskal ve švech. Děti a rodiče se můžou občerstvit na baru, který se jmenuje Šenk na mlátě, stylově, kde mají míchané nápoje jak dospěláci, tak děti. A potom máme taky občerstvení v okinku, kde se prodávají zákusky, párek v rohlíku, hranolky a pití. O zábavu se dětem postarali dva klauni, kteří měli připravené různé soutěže. Celý program vlastně na dnešní odpoledne si připravili klaunové Hugo a Calimero, které jsme si pozvali, aby děti měly trošičku změnu. A po vlastně programu bude následovat losování tomboli, která je velmi bohatá, protože máme hodně sponzorů. Jejich asistentkami byly selky. Sedláci zase zvali žíznivce k baru. Děti se s radostí účastnili připravených her, a to nejen kvůli sladké odměně. Vrcholem letošního maškarního plesu byla samozřejmě tombola. Chtěla bych moc poděkovat sponzorům, kteří nám letos přispěli na tombolu, jak finančně, anebo věcným darem. A samozřejmě bych chtěla poděkovat taky obecnímu úřadu ve Služovicích, základní a mateřské škole, která nám připravila výzdobu tady, a maminkám, které akci organizují. Děti si mohly pomýšlet na pastelky, čepice, párečky či dort. Hlavní cenou byla krásná koloběžka. Účast je obrovská, jakože každý rok máme hodně dětí, hodně rodičů, ale letos to předčilo naše očekávání a vlastně ples začínal ve 2 hodiny a tady o 1:30 už si nebylo kde sednout, takže jsme rádi, že lidem se tady líbí a že tady chodí na naše akce. Opět po roce jsem se tady objevil na dětském maškárním plese a jsem nadšený, protože byl jsem 121. dospělý, který tady zaplatil vstupné, a když si spočítám jeden dospělý, jedno dítě, tak to číslo je enormní a jsem nesmírně rád, že opravdu dospělí i děti si tady cestu našli a že prostě přišli podpořit sdružení maminek. Ze Služovic Lenka Racko.